Co je zdrojem vašeho konání? Děláte věci z pocitu nedostatku nebo sami pro sebe, pro svou sebelásku? Děláte věci, protože chcete nebo protože vám někdo řekl, že byste je měli chtít? O tomhle tématu jsem se bavil v dalším rozhovoru. Překvapivě možná přišlo i na témata psychologie, péče sama o sebe, a to i z pohledu estetické medicíny. Já věřím, že i tenhle rozhovor bude pro vás přínosem. Zakladatelka estetické a laserové medicíny Petra Klinik, Petra Řehořková, přišla za námi do Space Cafe v Praze na Andělu. Dobrý den, Petro. Hezký den všem. Petro, díky moc za váš čas. Já jsem si vás pozval hlavně i z toho důvodu, protože mě moc zaujala vaše přednáška na konferenci Kamily Paličkové, ano, která taky byla kdysi hostem mého podcastu. Ona pořádá od 15. do 20. září takovou hezkou konferenci, zaměřenou hlavně na dámy. Jmenuje se to Umění žít spolu. Ano. A mě tam zaujalo téma vaší přednášky. Takže než se vůbec dostaneme k vám, k vašemu biznisu a tomu, co vlastně děláte, tak mě hrozně se líbilo to téma přednášky, zda konáme z nedostatku nebo ze sebelásky. Mm-hmm. Je to přijde geniální název a proto se vás jako zeptám, jaký je mezi tím rozdíl. Tak určitě je v tom obrovský rozdíl, protože pokud bychom to převedli teda do podnikání, ale my to vlastně můžeme převést i do toho soukromého života. Co to je vlastně nedostatek? Že? Co to je nedostatek? Někdo má nedostatek peněz, někdo má nedostatek lásky, někdo má nedostatek sebeúcty a tak dále. A spíš my vlastně tu přednášku budeme koncipovat tak, jak vlastně poradit těm ženám, jakým způsobem se třeba vydat, pokud chtějí podnikat a zároveň chtějí být třeba matky, jak si uspořádat čas, jakým způsobem já jsem vlastně v tom svém biznise začínala, jak jsem vlastně ho rozvíjela. Ale vlastně to, co my děláme, to, co každý z nás dělá, ať už je to ve sféře podnikání nebo ve sféře soukromé, tak činí z nějakého svého třeba přesvědčení, z něčeho, co chce dělat, má nějaký cíl, to je teďko hodně moderní cíl. Mít cíl a vizi, ano, a směr, přesně jasně. Tak. A nebo to prostě jenom cítíte srdcem, jako jsem to cítila a cítím já. To je možná jako častý takový, že děláme něco, protože nám někdo řekl, že to je dobrý směr, že tohle bychom měli dělat, protože nám to řekli ve škole a rodiče, tak to jako děláme. Tak. A vlastně tak úplně se v tom necítíme často. A pak jako končíme vyhořelí nebo dojdeme do nějakého stavu, kde vlastně nás to prostě přestane bavit. Ano. A já jsem teda vždycky všechno, co jsem dělala, jsem činila z toho, že jsem to chtěla. Když si vzpomenu na svoje studia, kdy jsem vlastně ze základní školy šla na gymnázium, a protože jsem měla samý jedničky, byla jsem hrozná šprtka, tak jsem prostě říkala, tak musím to zúročit, ty samý jedničky, a půjdu na gympl a potom půjdu na medicínu. A vlastně jsem najednou na tom gymnáziu zjistila, že mě to vůbec nebaví a že mě to strašně táhne na zdravotní školu, kde byla ta praxe, kde už se chodilo do těch nemocnic. A já jsem prostě od přirození pomáhající profese. Takže mě strašně bavilo okamžitě nastoupit do nemocnice jako žákyňka a prostě učit se všechny ty věci a přestoupila jsem vlastně z gymplu na zdravotní školu. A už tenkrát jsem cítila to, co jsem vlastně cítila potom celý život, když mi o něco šlo a něčeho jsem chtěla dosáhnout. A cítím to i dnes. A to byla taková neskutečná touha a neskutečný tah tady v té oblasti srdce, kdy vlastně jsem si říkala, jo, tohle já chci, tohle je to správný. A nekoukala jsem vůbec napravo, nalevo a neviděla jsem ty překážky, neviděla jsem, že budu muset přestoupit na jinou školu, udělat rozdílové zkoušky. A když jsem začínala podnikat, vůbec jsem nechápala, co všechno mě čeká za administrativu. Ale prostě ohromně jsem cítila, že to chci. Mě, když jsem přemýšlel nad tím tématem, nedostatek versus sebeláska, tak mě vlastně napadlo, že to je možná i velký téma, který řešíte u vás na klinice. Ano. Ne? Když tam přijde žena, poznáte, jestli chce podstoupit nějaký zákrok, protože chce o sebe pečovat, protože se natolik miluje, nebo protože viděla někde na Instagramu prostě nějakou influencerku, která má nafouklý rty prostě a prostě se jí to jako líbí a myslí si, že když ona to nemá, tak není dost. A nebo protože jí přivede někdo jiný a chce, aby vypadala jako ta influencerka. Jo, takhle ještě. Aha, ještě taková ta třetí variantu. Tak to mě nenapadlo. Ale určitě to poznáme a prakticky i ty ženy jsou rády, že to poznáme, protože samozřejmě, když víte, co vás přivádí na kliniku estetické medicíny, ale to je jedno, může vás to přivést i ke kadeřníkovi, že? Může vás to přivést na nehty, do fitka, kamkoliv vlastně, tak vlastně vy o sebe pečujete. Ale lidé, kteří k nám přijdou, prvoplánově o sobě přemýšlejí, ať už
z jakéhokoliv důvodu, který vy jste jmenoval, anebo přicházejí právě proto, že chtějí o sebe pečovat, že se mají rádi natolik, aby o sebe pečovali. I když třeba přijdou a řeknou, hele, já jsem tlustá, přibrala jsem 10 kilo a vlastně potřebuju schodit. Ale i to je důkaz toho, že se mám ráda, protože prostě s tím chci něco dělat. Třetí varianta, jak jsme jmenovali, to, že vás někdo jiný přivede. Tam už to není o sebelásce, ale samozřejmě o tom, že se nechám někým přivést, kdo mi třeba tvrdí, hele, vzal jsem si tě, když ti bylo 20, vypadala si takhle a teďku je ti skoro padé a mně se to prostě nelíbí. Jo. Bohužel jsou takové partnerské vztahy. To už je možná manipulace. To už je samozřejmě manipulace, ale mohou přivést i jak muži ženu, tak ale i ženy muže. Jo. Je to tak, je to tak. Ale... Je pravda, že mě jako chlapa, když se řekne klinika estetické medicíny, tak vidím hlavně jako tu péči o ženy. Jo. Ale je pravda, že asi mužů k vám chodí taky dost. Mnoho. Už skoro bych řekla... Více než ženy. No to ne, ale necelá polovina. Už teda, wow, no, tak to jsem nečekal. No, určitě, no. To se velmi, velmi se může... Chodí nejčastěji? Tak muže se o sebe hodně starají. Nejvíc chodí na bříško, že chtějí rozpustit, protože my děláme takový ty bezbolestní liposukce, takže rozpouštíme bříško, prsní tkáň, u mužů prakticky nic jiného. A potom depilace nebo laserové epilace podpaží. A samozřejmě léčba chrápání, monitoring i léčba. Léčba vypadávání vlastně. Děláme teď nově laserové ošetření hlavy, že ty zachraňujeme a motivujeme ty vlasové cibulky, aby rostly. Máme tam ale i samozřejmě dermatoestetické zákroky ve formě například aplikace botulotoxínu s rukou lékaře nebo i výplňových materiálů, ale tak, aby ten chlap zůstal stále chlap, ale nemusel třeba tak rychle stárnout. No. Wow. Takže těch zákroků pro muže je taky hodně. A třeba... To mě čeká, jo. Právě přemýšlím, kolik je vám let. 34. No tak jste ještě mladý. Ale třeba chodí hodně sportovci s nechtovými plísněmi. Tak to také léčíme. Znamenka, že jo? Veškerá znamenka, všechny bradavičky, výrůstky, to, čím obrůstáme po té 30. Na to už se pomalu připravujte, Lukáši. Tak to právě my umíme odstranit. Já už se srovnávám teda s tím, že už se střídám jenom do hola. To nevadí, to je dobrý. Já si říkám vždycky všichni, že na střelování těch hlas, říkám, já bych radši, by jim to vůbec nerostlo prostě. No abych si to nemusel stříhat. Prostě. No jasně. To by bylo úplně nejjednodušší, protože stejně žádný vlas už nepotřebuje. Tak vy to máte přesně jednoduchý. Vy to tady oholíte, tady vám to naroste. Jo, ale co myšlíte? Teď to nechám tam narůstat. Kdyby se jako mě chtěli teďka tady posluchači jako sepsou, že jsem se na vás neoholil, tak měním to, image, tak si nechám zarůst. To je ano, to je kvůli mě, já jsem si to prosím vyprosila. To jo, paní Řehořková mi napsala, jestli s váma půjdu na rozhovor, musíte být zarostlej. Přesně tak, já jsem říkala, aspoň ty fousy prostě, abych neměla pocit, že si jako tady s nějakým teenagerem povídám. Jo, chápu. No. Takže kvůli vám se nechávám zarůst. Přesně tak, děkuju. Obecně ten vlastně obor estetický nebo i laserový medicíny mě přijde, že to jde jako obrovským tempem dopředu. Jo. Jak je pro vás náročný s tímhle udržet dech? Protože to jsou moderní technologie, neustálý výzkumy. Jo. Obecně že jo, ten obor, že řeknu farmacie, lékařství, péče o lidi, ten jako neuvěřitelně roste. Helejte, já jsem to začala dělat před 22 let, už vlastně jsme na trhu. A já jsem začala tenkrát jako sestřička v Karlových Varech, kdy jsem brigádně ještě jako žákyňka pracovala v lázních, v Karlovarských, kde teda jsem poprvé viděla biostimulační laser a natchnul mě, jak velmi rychle on umí hojit rány, umí hojit opary, umí hojit jizvy, popáleniny a tak dále. A přemýšlela jsem pořád o tom, jak je to možný, protože jsem dětská sestřička původně, že tohle nemáme na oddělení, teď my tam máme tolik dětí spálených, politých kávou horkou od rodičů, teď to by bylo raz, dva prostě to hojení, takhle se dělají složitý převazy, pobyty v nemocnici. A začala jsem se o to zajímat a to byla taková vlastně moje první vlaštovka, taková ta vlastně touha zase, o které jsem hovořila na začátku, kdy jsem chtěla proniknout do těchto technologií a zjistit, jak to, že tam to jde a tady to nejde. A samozřejmě jako mladionka, 18-19 letá holka, která si myslela, že objevila svět, ale všichni ostatní už věděli, že samozřejmě v soukromém sektoru si můžete zaplatit přístroje a věci, které vám pomohou rychleji než v klasickém zdravotnictví. Nicméně ten obor jde skutečně hodně dopředu. Já studuji, velmi ráda se věnuji kongresům po celém světě. Jezdím se svými kolegyněmi z práce vlastně a zkoušíme nové technologie, objevujeme je, necháváme si to od výrobců vysvětlit. Máme spoustu přátel v nejlukrativnějších firmách po celém světě a spolupracuji s velkou spoustou odborníků z podobných klinik vlastně všude ve světě, kde si jenom vzpomenete a vlastně předáváme si ty zkušenosti a to mě strašně baví. A těch laserových technologií a
přístrojových technologií je strašně moc, ale musíte si dávat bacha na to, co je skutečně dobrý, co se dá na ty lidi použít a co jenom nějaký reklamní tah firmy, která chce utržit a chce prostě vám prodat přístroj. No, přístroj. Přesně tak. Je to stejný jako ve všem. A tohle si myslím, že už za těch 22 let umím. A i přednáším hodně třeba studentům svým, jak to vlastně chodí a tak dále, ale je to obor, který se tak dynamicky rozvíjí, že vy vlastně ani nemůžete nikdy říct, že už umíte všechno. Se neustále učím, neustále. Vím, že nic nevím. No, vím, že nic nevím. Neustále se učím a to mě baví a musím pochválit moje kolegyně v práci, které mají chuť do toho se učit. Mají chuť vlastně zůstávat v tomto oboru se mnou řadu let a tím se z nich stávají větší a větší odborníci. Protože jak se říká, když dva dělají to též, není to též. A když máte vedle sebe, nebo když mají dva lidi v ruce ten stejný laser, tak i to ošetření bude jiné. Hmm. No. Tak mistrem se člověk stává až praxí. Tak přesně tak. Přesně tak. Vy jste říkala, že podnikáte v tom oboru 22 let. Jak vzpomínáte na ty začátky? S čím jste začínala? To je úplně z nuly. To bylo tak krásný. To bylo úplně... To bylo bez starostí. Jo, ale já když si na to vzpomenu, to bylo tak nádherný, to bylo úplně, mě to snad seslalo samo nebek, já říkám něco mezi nebem a zemí jako existuje. A já jsem, mě strašně bavila ta práce té sestřičky, ale pak jsem se z Varů přestěhovala sem do Prahy nebo k Praze a přestala jsem dělat ve zdravotnictví, začala jsem pracovat v bankovním sektoru, otěhotněla jsem. A pořád jsem si kupovala, tenkrát nebyl takový internet, jo, jako vy jste mladý, ale prostě vy si to nepamatujete, ale my prostě už víme, že nebyl internet a nebyly jako, mobily, jako, jo. Možná jsem mladý, ale 22 dozadu si pamatuju ten vytáčecí internet, my jsme měli doma, jako to, jak to tam jako chrčelo. Jenže prostě, vy si pamatujete vytáčecí, já si nepamatuju žádný. Ani mobily. A vlastně já jsem tak jako skupovala jsem si časopisy. Mm-hmm. Možná můžu říct značku časopisu, protože vlastně ona už dávno neexistuje. Tenkrát jsem si kupovala časopis Puls a tam mě přišel takový jako odborný k tomu cvičení. Já jsem ještě cvičitelka aerobiku, spinningu a tak dále, takže mě to hrozně bavilo. A tak jsem tak jako pořád koukala, co tam píšou novýho, jaký jsou trendy. A objevila jsem tam takový cvičící stoly, kterých bylo 6 poháněných elektromotorem a hrozně mě to zaujalo. A protože už jsem o nich slyšela, tak jsem si je byla i vyzkoušet, tenkrát ještě v Ústí nad Labem, pak tady v Praze a hrozně jsem se pro ně nadchla. A jak jsem tak jako během toho prvního těhotenství, protože mám 3 děti, ležela doma a říkala jsem si, tyjo, já takhle nevydržím bez práce, to je prostě mor. Tak co kdybych začala podnikat, tak nejdřív jsem začala přecvičovat ten aerobik, který vlastně neměl žádný náklad, jenom jsem si pronajala tělocvičnu. A vlastně ty stoly pořád mi ležely v hlavě a já je tak jako furt o nich jako přemýšlela. A najednou v tom časopise Puls vyšel nádherný článek o těch stolech a dokonce i kontakt na majitelku. Bylo to tenkrát samozřejmě asi product placement, nějaká reklama, že to už jsem, tomu jsem tenkrát nerozuměla. Dobře zacílená. A já jsem se tam rozjela a prostě s paní jsem se seznámila, hrozně fajn paní. A ta mi říká, hele, moji známí si ty stoly koupili. A má je doma v garáži, protože je chtěli mít doma. A bydlej tady někde kousek Brandejse nebo kde a prostě oni už je jakoby nechtějí, jsou ještě zabalený, použili jenom jeden, tak se na ně pojďte podívat. No tak jsem se jela podívat, zamilovala jsem se do těch stolů a řekla jsem si OK, tak o tom bych mohla přemýšlet. Jo. Samozřejmě absolutně jsem neměla žádný ekonomický vzdělání. Moje rodina taky ne. Naši oba dva úředníci, bratr farmaceut. Takže všichni si ťukali na hlavu, jako že mám nějaký nápad. A já jsem tak jako chodila, už porodila jsem syna, měla jsem ho v kočárku a chodila jsem po té odolené vodě, kde jsem bydlela. A našla jsem tam takovej jeden jakoby prostůreček a říkám si, tady by se mi ty stoly vešly, kdybych sem dala koberec a žaluzie, aby jsem nebyla na ty lidi vidět, tak by to bylo fajn. A vůbec jsem si neuvědomila, že budu muset zvýšit jističe. A vůbec jsem si neuvědomila, že budu muset mít rekolaudaci toho prostoru a hygienu a hasiče a prostě bezpečnost práce. Prostě všechno mi přišlo jako jednoduchý. Hodím tam koberec, jo, půjčím si na ty stoly a začnu podnikat. Sladká nevědomost. Sladká nevědomost. Ale ono mě to tak hezky naučilo. Ty úředníci byli fantastičtí, protože mě skutečně vedli krok za krokem. A vlastně najednou jsem začala podnikat. Vlastně na všechno jsem si buď vzala leasing, nebo jsem si půjčila od rodiny a pomalinku jsem jim to splácela, co se dalo, tak jsem si řekla, musím hnedka splatit. A udělala jsem si s kamarádkami, udělala takový
blok, protože v práci měla počítač, já jsem ho neměla ještě v té době, a tak mi udělala blok objednávací na lidi, že jo? Tak jsem si tam, udělala jsem si letáčky, vytiskli jsme to, oblepila jsem všude po panelákách, prostě dala jsem to do těch regionálních takových těch listů, jak chodí zdarma do schránky od úřadu, no tam v tom našem okolí, no a čekala jsem, jak začnu podnikat. A prostě tím, že jsem jako tak nějak cítila vždycky, jak to mám udělat, jak bych to chtěla já, kdybych chtěla být ten klient, tak najednou opravdu, než jsem otevřela, tak jsem měla ten blok plný na týden. Všichni byli zvědaví, co to je, takovýhle stoly a co tam bude asi. No a postupně se to tak rozjelo, že jsem si koupila první laser, koupila jsem si první přístroj na epilace, koupila jsem si takové solárium lepší, které i trošičku jako omlazovalo, a začala jsem ty technologie studovat. Začala jsem vlastně jezdit po těch pár firmách, které tady byly v České republice a které vlastně disponovaly nějakými takovými přístroji. Ono jich moc nebylo. No a takhle se to pomalu rozjelo. Děti mi vyrůstaly okolo mě v chodítkách, lítali tam a bylo to hrozně hezký. No. Víte třeba, kolik dneska máte kapitálu v těch technologiích jako nainvestováno? No jasně, že vím. Nemusím to říkat. Ale bude to vyšší řádky milionů. No jasně, no. Každá ta technologie stojí několik milionů. No. To jsou opravdu velmi drahé technologie. A samozřejmě člověk, jako, já jsem nikdy nebyla na drahý kabelky, takže zase mám třeba laser. Než Birkinku, tak radši laser. No to jo, to určitě. Občas, co se stává u některých podnikatelů, tak to je to, že začnou podnikat tak, jak jste začala vy. Jo, zvážně, baví je to, mají z toho radost. A vlastně jako tak nějak přirozeně jim to podnikání roste. Že pak to jako dospěje do fáze, kdy vlastně nedělají to, co je baví. Najednou si ty manažeři, najednou se starají o ty zaměstnance. Už nedělají to, že se starají o ty klienty, ale vlastně starají se o ty zaměstnance a jenom řídějí to podnikání a ta vášeň, která byla na začátku, se možná trošku začne vytrácet. Prošla jsi si něčím podobným? Ne, protože tohle se vám nesmí stát, si myslím. V momentě, jak to přesně to tak popisujete, já jsem vlastně podnikatel takovýho rázu a musím říct, že moje kolegyně mě za to občas chválí a hodně, nebo spíš často, že jsem první v práci, udělám kafe, nakoupím snídani třeba, hodím pračku a podívám se, jestli je všechno čistý, něco pozapínám, kolegyňky chodí po mně hnedka za chviličku, uděláme si poradu, nasnídáme se a víceméně jakoby se starám jak o zákazníky, tak ale o ty zaměstnance. A úplně nejdůležitější moje rada pro všechny podnikatele je, ať už podnikáte v čemkoliv, ona samozřejmě podnikat ve službách je specifičtější, než třeba když prodáváte mobilní telefony. Jo. A prakticky tady se musíte starat nejvíc o ty svoje zaměstnance. To jsem pochopila hned na začátku. Já jsem ze začátku pracovala sama, neměla jsem na zaměstnance peníze. Takže jsem dlouhý leta pracovala sama, pak se přidali brigádnice a teďku mám vlastně 10 zaměstnanců, kteří tam se mnou jsou a jsou fantastičtí všichni od jednoho do posledního. A zjistila jsem, že největší kapitál, co člověk může mít, jsou ty zaměstnanci tady v těch službách. Oni jsou opravdu to gro, které právě umí pracovat s těmi technologiemi. A teprve, když já vím, že mám ty lidi, kteří umí, tak teprve mohu koupit tu technologii, protože jinak by to prostě nefungovalo. A nikdy se asi nesmí stát to, že byste opustili jedno pro druhé. To znamená neopustit ty zaměstnance, protože chcete se věnovat jenom klientům a neodpustit klienty jenom proto, že se musíte věnovat těm zaměstnancům. Vy vlastně... Nejí v tom ten balanc. No, pokud mohu mluvit jakoby osobně, potřebujete vědět všechno, potřebujete znát i ten marketing, potřebujete znát, když se rozbije splachovadlo na záchodě, kde to opravíte, protože to je důležitý ve službách, aby prostě jste měli čistý toalety. Potřebujete vědět, když potřebujete ovzdušní topení, kde se to udělá. Jo? Potřebujete takovýhle věci všechny znát, aby prostě jste mohli vědět, že i ten prostor bude pro ty klienty příjemný, že bude funkční a že bude hezky vonět, že bude čistý. A to je jedno s druhým. Nesmí se člověk jakoby soustředit jenom přesně na tu hojnost, jako se říct, tak teď si vydělám hodně peněz. To vůbec prostě, začátek je vždycky u toho, chci tady mít spokojený zaměstnance, který budou mít radost, že mají hezký, čistý oblečení, ve kterým jim bude pohodlně, to samé boty, to samé prostě prostředí, ve kterém se mohou dobře cítit, které je větratelné, kde mají třeba teplotu, která jim vyhovuje. Je to všechno jedno s druhým. Ono je to hlavně v těch vašich službách, že jo? Tak pořád jenom jako spečujete o lidi, opravujete lidi, neopravujete auta, když to řeknu takhle. Jo?
když tam máte šikovného automechanika, tak a není úplně jako empata, není úplně sdílnej, tak dobrý, tak tam bude nějaký přijímací technik, ale hlavně, tak. Že on má šikovný ty ruce, že to už ten zákazník nemusí vidět, že je to, že u toho nadává prostě a podobně, že jo. To je možná o to komplikovanější, ano. Protože ty vaši zaměstnanci pracují s těma lidma, ano. A jakmile tomu zákazníkovi předáte tu špatnou zkušenost, tak se to vlastně roznese mezi další. Šíří dneska pod těma sociálníma sítěma. Ano. O to víc, ano. Jo, prostě. Naopak ta dobrá zkušenost už jde pomalej. Ano, jo, prostě. Je to tak. Je to, jo, tak. O to je to jako náročnější. Ne, na vás všechny apeluju, posluchači, hodně chvalte. Nejenom nás, ale nejenom nás dva, ale i ostatní. Já to říkám taky pořád, chvály není. Pořád jsem byl na úřadě. No, a pochválil jste nějakého úředníka. Všechny. Opravdu. Byla taková paní a já jsem tam přišel, ona byla taková zamračená, jsem odcházel, se krásně usmívala na celý svět. Jo, to je hezký. Říkala, já mám štěstí a ona se mi tak podívala. Já jsem si říkal, že určitě chytím dneska tu paní s nejhezčím úsměvem. To se mi tak podívala prostě. A to je krásný, ukáži. Ježiš, to je dobře, to musíte dělat takhle. A takhle to prostě funguje. Funguje. A kolikrát, když jsme předělávali kavárnu, prostě, jo, spoustu problémů s úředníkama, jo. A člověk tam jde takovým s tím, jako, jakmile tam jdete za nima s tím nastavením, je tam otravný úředník, který mě bude zdržovat. Tak to tak bude. Tak to tak bude. Přesně tak. Přesně to tak. Je všechno takhle, v životě si přivoláme, co chceme. No. No. Další téma, co mě zaujalo, to bych se možná zeptal, co dělá soudní znalkyně oboru kosmetiky. Protože vy jste soudní znalkyně oboru kosmetiky. Ano, ano, obor služby, ano. Specializace kosmetické služby. Aha. Tak jsou to takové ty spory, mám špatné tetování. Hlavně tedy teďko se rozmohlo takové ty věci, že se tetuje, samozřejmě, když vám někdo zkazí delfína na ruce, tak to skoro nikdo neřeší, že jo. No, navíc my to odstraníme, že jo. Pro vás kšeft. Ano, ale třeba taky se stane, že vám někdo vytetuje špatně obočí, že jo. Nebo, nebo nedej bože, vám ho udělá úplně mimo vaše obočí. Nebo rty, víceméně teď se hodně tetuje do toho obličeje, tak jako aby se zvýraznily ty přirozené věci. A mnohdy se to právě zkazí. Ale víceméně dochází třeba i ke sporům v oblasti právě té estetiky. Že botox a veškeré tyhle ty materiály, které se aplikují do obličeje, může aplikovat pouze lékař. A prostě přesto nejede vlak, na to je zákon. A už jenom s ohledem na to, jak nebezpečné to může být, jsme přece jenom v oblasti hlavy, pohybujeme se v oblasti hlavy, měli bychom si uvědomit, že pokud si necháme v rámci toho, abychom ušetřili pár tisíc, napíchat kyselinu od kosmetičky, nebo od tatéra, nebo od, co slýchávám, od nějakého fitness instruktora, tak riskujeme to, že třeba právě oslepneme to, co vlastně já řeším, nebo se nám někde ucpe nějaká... Jako reálně řešíte, že někdo oslep no, po jasně. botoxu, jo? No ne po botoxu, on nebo oslep, protože někdo mu píchal něco do obličeje, že jo? Jo, že mu píchal do nějakého nervu, nebo něco. No, nebo do nějaký napustil vlastně tu žílu, třeba ucpal něčím, jo, a tak. No, a to jsou hrozně velký kauzy. Takže vždycky tady k těm věcem rozhodně patří do rukou toto všechno do rukou zkušeného lékaře. A nikdy ne, nikdy na tomhle nešetřete, protože už vám nikdo nevrátí zrak, nikdo vám nevrátí potom ty znetvořené obličeje. Tak to jsou věci, které jakoby v rámci toho řešíme. Víceméně zaplať pámbu v České republice se ti lidé většinou usmíří dohodou mezi sebou, většinou těch sporů usmířují, protože se dají řešit. Jo, zaplať pámbu, dají se řešit a pokud samozřejmě dojde k nějakému ublížení na zdraví nebo k něčemu takovému už hodně, hodně těžkému, tak už to pak řeší soud a policie a už vyloženě je to průšvih. No. To mě vždycky zaráží, jak lidi chtějí ušetřit pár tisícovek a jak velký riziko jsou ochotní jako podstoupit. A ono to je, já tady měl teďka nedávno pána, který podniká v solárním biznisu, jo, dělají fotovoltaiky, on říkal, lidi mají prostě na domě časované bomby. Ano. Ušetřili pár korun, nevěděli, kdy to schoří. My chodíme, vidíme nekvalitní projektové dokumentace, vidíme špatné provedení, prostě ano, tohle je to samé. To investice, že jo, dluhopisy a tak dále. Jo, chamtivost zavládne prostě v těch lidech. No, jo. No. A jenom abychom ušetřili, nebo abychom naopak rychle snadno vydělali, tak prostě ignorujou rizika. Ignorujeme ty rizika, no. A je to vlastně ve všech formách našeho života, že ono je to jedno. Jestli si necháte aplikovat kyselinu hyaluronovou jakože od někoho, kdo to prostě neumí, anebo má úplně nejlepší a nejnižší cenu. Je to napováženou říct si, jestli je to skutečně kyselina hyaluronová, jo? Co když prostě se stane něco hroznýho, protože to bude třeba prošlý materiál. To vy nikdy nezjistíte jako zákazník. Takže tady bych opravdu apelovala na to, dávat si na to pozor a opravdu chodit jenom k renomovaným lékařům. Jo, no. Jo.
jsem jako like vůbec schopný něco jako poznat na základě té ceny, když to je nápadně levný, tak už jako radši ruce pryč, chápu to správně. Určitě, když je to nápadně, když je to diametrálně levnější než někde jinde, tak bych určitě dala ruce pryč. Většinou se ty ceny u těch dobrých, luxusních, drahých materiálů drží víceméně na stejno. Jo. Hmm. A tam vlastně je i dobré chodit opravdu do zařízení, které třeba fungují už několik let a hlavně fungují třeba neustále, nepřetržitě. Jo. Že vám nedají termín za 2 měsíce, protože tam prostě ten lékař přijde jednou za týden. Jo. Hmm. Je to opravdu o tom. To je jako když jdete do nemocnice, je to hrozně podobný. A velmi se s tím setkávám ve své praxi, protože my jsme kožní a máme vlastně vyšetření znamének a víceméně víme, že ty znaménka mohou být skutečně závažná, takže se snažíme dávat těm klientům termín do týdne. Když se chcete objednat normálně na kožní ke svému lékaři na pojišťovnu, tak vám dají termín za 3 měsíce až za 6 měsíců. A teď každý spanikaří, že jo? Tak já jsem si teď po dovolení našla znamínku a teď oni mi dali termín až za takovouhle dobu a co když s tím něco bude. A oni se mě pozvou za 0,5 roku a na vyříznutí až za další 3 měsíce, tak já tady rok s tím budu vlastně chodit. Jo. A každý vlastně takhle uvažuje. Když má člověk strach o sebe, tak už potom mu to je jedno. Ale vlastně v ten moment, kdy si jakoby říká, tak já si nechám píchnout někde něco levného nebo tak, nebo chci ušetřit, tak to už potom jako neuvažuje o těch rizicích, které mohou přijít. No. Krásně jste řekla a zase jsme navázali na ten začátek. Jestli člověk jedná pod tlakem nedostatku, no, lomeno strachu, anebo sebelásky, lomeno lásky. Že? Přesně tak. Jestli mám strach z toho, že pro mýho partnera nejsem už dost hezká, tak si teda radši udělám něco se sebou, ale nedělám to vlastně kvůli sobě, abych se dobře cítila, abych si udržela nějaký sebevědomí. To samý samozřejmě i v mužském rodě platí. No. Jo, krásně to je zase vidět. To třeba sebeláska je taky hezký přísloví. Já si ho můžu říct. No, řekněte. Tak třeba vždycky říkám ženským, nemilujte debila, co vám kouká na kila. Ale zase, mohla jsem to říct, že jo? No jasně. Jo. Ale zase, jako, když ta ženská chce zubnout nebo chce být hezká třeba i kvůli partnerovi nebo pro partnera, tak je to hezký, protože to chce i kvůli sobě, že, že se chce cítit dobře. Ale něco jiného je, pokud ten partner třeba jí schazuje, ubližuje jí a ona prostě cítí, že i kdyby zubla 10 kilo, tak ho stejně neuspokojí. Jo. Stejně to, pro ně nebo ani dost. Tak, ale to je potom na nás právě, abychom to rozebrali na bázi psychologie u nás Petra Klinik a vlastně jsme si o tom i popovídali. Ono to kolikrát tomu člověku hodně pomůže, tak já ze své praxe to znám, můžu o tom mluvit 1000krát, že jo, do kolečka a nepřijde mi to už divný, vám taky ne, protože víceméně jako moderátor tady těch podcastů jste víceméně už psycholog. A, ale prostě všichni ostatní, kteří normálně fungujeme nebo fungují v ostatním sférách našeho života, tak prostě potřebují občas toho psychologa. Já ho občas potřebuji. Každý prostě se občas potřebuje tak jako poslechnout si názor někoho druhého. Možná získat i nadhled, že jo? A získat nadhled, no. A to si myslím výborně funguje spolupráce s různými kouči. Ostatně vím, že i spolupracujete s Honzou Milfajtem. Ano, Honza Milfajt je v našem týmu a jsme za to hrozně moc rádi, což je fantastický kouč. Spolupracujeme s Kateřinou Cajdhamlovou, která dělá psychologii, já dělám psychologii a vlastně víceméně každý to máme trošičku jinak, což je dobře, jo, protože, jak jsme už řekli nedávno, před chviličkou, když dva dělají to též, není to též a i každému člověku sedí někdo jiný a někdo potřebuje v jiné sféře koučovat, jo, někdo partnerský vztah, někdo sport a tak dále a to je dobré, že i na to se vyhraňují ty osobnosti. Já dávám tomhle tom krásný jakoby příklad nebo příměr, že neznám vrcholového sportovce, vrcholového manažera, který by neměl po svém boku nějakého kouče, mentora. A on ho tam nemá kvůli tomu, že by byl blázen, že by byl špatný, nebo že by měl strach, že je špatný, nebo že má nějaký problém. On ho tam má kvůli tomu, aby ten problém nepřišel. Přesně aby ho tak. Vedl, jako jo, prevenci. Prostě, jako prevenci, přesně tak. Jo. A ono je hrozně dobrý, když máte vedle sebe někoho. To já mám třeba takhle kolegyni svoji Jolanku, která je se mnou už 22 let, což je moje za prvý ředitelka provozní Petra Klinik, za druhý úplně nejlepší kamarádka na světě. A ona vlastně mi dokáže říct i ty věci, které prostě nechcete slyšet kolikrát, jo? Že nebo se ošívá člověk, že slyší, jako řekne si, o kurník, to mi nemusela říct. Třeba máš chlup na bradě, měla by si to vytrhnout, děláš estetice. Ale to jsou takové věci jako úsměvný, ale víceméně jako jsou to kaučové, které používají ty vysocí manažeři, jsou přesně k tomu, aby probrali občas s tím člověkem, jestli je to dobrý a aby si třeba i všimli, jestli už ten člověk nemá známky vyhoření nebo známky nějakého počátku, jo? Nechci říct úplně vyhoření, ale správný kolega i kouč, i kdokoliv, který vám je na blízku, by si toho měl všimnout. No.
To je zase takový ten názor některých lidí, a myslím si, že už se tady jako vytrácí z té společnosti, jo, ale že to vyhoření je nějaký výdobytek doby, že to tady dřív nebylo. Jo, já zase říkám, no, ale ona se doba jako rapidně změnila za těch 10 let. To tady bylo, akorát se o tom nemluvilo. Přesně, ale já si myslím, že dneska je to o to silnější, protože jsou jednak rozmach sociálních sítí, tlak na výkon, jo, tlak na tu naši osobnost. Strašně rychle, musíme toho strašně moc stihnout za krátkou časovou dobu. No, a ještě jdeme vlastně úplně proti jakoby zákonům té přírody, když se člověk zamyslí. Máme tady, že jo, nejvyšší sezóna v každém biznesu je v období, kdy celá příroda odpočívá. Jenom lidi se zblázně a nakupují na Vánoce, za 2 týdny v roce musí udělat to, co normálně dělají za 2 měsíce prostě. Přesně uklízet, že jo. Uklidit, nakoupit prostě, ale celý svět jako v přírodě odpočívá, jenom lidi jsou blázni a prostě jedou nejvyšší výkon, protože někdo řekl, že Vánoce jsou nejsilnější sezóna roku, jak se s tou musíme zbláznit. Přesně tak. Ty. A to nemusíme, že ne? No nemusíme, já se zbláznit. Já uklízet teda zrovna nebudu, já uklízím celý rok, tak nemůžu bych uklízla na Vánoce nějak extra. Jo, a o tom to je. A co vy uklízíte? No, tak snažím se, průběžně. Určitě. Ne na Vánoce. A vaříte? Vařím rád, jo, koníček. Jo, no tak to je super. To je čištění hlavy pro mě. Přesně tak, no. Ona jakákoliv práce. Pro mě je zase čištění hlavy ten úklid. Já pořád něco šolichám i v práci, i doma, protože když přemýšlím, tak nejrychleji uklízím. A to je vlastně to čištění hlavy, na to jsem chtěla jako navázat, jako ta duševní hygiena. Mm-hmm. Udělat si nějaký svoje rituály, kde fakt každý den uklízení. Chce projet na motorce, na kole. A vůbec kole, na to ale nemyslet, prosím vás. Vůbec na to nesmíte myslet. Nesmíte si říct, ježišmarja, takže dneska jsem ještě nebyla běhat a teďko jsem si ještě chtěla umýt hlavu a prostě to vůbec nesmí člověk se tímhletím stresovat. Hmm. No tak když si neumeju hlavu, tak si umeju ráno nebo zítra, prostě to je jedno, najdu vždycky nějakou alternativu. A když nepůjdu si zaběhat, tak prostě si zacvičím u televize jogu nebo pilates a u toho si popovídám s dětma, že jo, ono stačí 10-15 minut a prostě můžu do toho vtáhnout i zbytek rodiny, že jo, pojď si tady se mnou protáhnout záda, máš to stejně kulatý od toho počítače a tak, takže jako nestresovat se z toho, že musím rozhodně 2 hodiny někde strávit. Samozřejmě, když jste na to zvyklí a máte to jako drogu, tak je to dobrý, ale aby se z té drogy taky nestala závislost. Taková ta závislost a nepříjemná povinnost. Jasně, no. Jasně. Já jsem dneska nebyla běhat, jo, tak co teď budu? No tak teď určitě všechno, co jsem dneska snědla, tady to vaše dobrý kafe, co jsem vypila, tak se mi to teďko všude odrazí, budu mít půpek. Takže čištění hlavy vším, co vám přijde milý. Třeba ať už je tím, to, že si jdete na tu kosmetiku. Nebo třeba na podcast. Když jsme u Petra Klinik, já jsem se nemohl nevšimnout, že spolupracujete nebo pečujete o spoustu známých osobností, dovolím si říct influencerů a tak dále. Je to pro vás nějaká jako prestiž? Je to důležitý pro ten váš biznis tyhle lidi tam? Je to pro nás obrovský taky i vyznamenání, že vlastně si nás i najdou lidé, kteří prostě například jsou velmi váženými zpěváky, herci, politiky a ze všech oborů. A samozřejmě je to i prestiž. Víceméně teď bych asi nepoužila to slovo influenceři, protože já jsem trošku tím, jak jsem ta stará škola, tak vlastně třeba o mnoho raději vidím, že ke mně léta chodí Janíčka Paulová, nebo že tam přijde Martin Dejdar, nebo že přijde Vendula Pitzingerová, nebo někdo, kdo prostě už jakoby taky něco má, jako vidíte, že má za sebou prostě nějakou krásnou kariéru, nějakou prestiž a tak dále. A teď já se vůbec nevyznám v těch mladých influencerech, to je prostě, já bych mohla vám dělat influencerku, protože mám 35 nebo 300 tisíc sledujících. Jo? A já si vždycky říkám, kdo to je, teď se prostě jako koukáte, ale vlastně mě spíš jako vyhovují ti lidé, kteří jakoby něco dokázali, že jo? Kteří jsou něčím známí. Ano, přesně tak. A je to pro nás krásný, ale samozřejmě máme je na stejné úrovni jako naše normální běžné klienty. A je to spíš jako takové pouzbuzující a hezké, když prostě se tam můžeme potkat i s těmi zpěváky našeho mládí, třeba Daliborem Jandou, Petrem Teďka Jandou. Teďka se tam poženou klientky, kteří chtějí vidět Dalibora to Jandu. Oni je vidí. Oni jsou tak milí, ale opravdu jsou ti lidé velmi milí. A je to příjemný a je to hezký a je to takový pohlazení pro duši. Vy jste říkali, máte 10 zaměstnanců. Mm-hmm. Kolik klientů v Petra Klinik opečujete za ten rok? Nás je tam 10 terapeutů, co se týká pražské pobočky. Nepočítám teď lidi v marketingu. Těch je dalších 6. A opečujeme denně
Chcete vědět to číslo? No, mě to jenom jako zajímá. Prostě. 60 až 100 lidí denně. 100 lidí denně? Aha. Wow. No. To jsem teda nečekala, já jsem čekala jednotky, nebo maximálně nižší desítky. Ne, máme desítky, no, jakoby až 100, až 100, no, klidně. Wow. Ale my máme vlastně 8 ordinací speciálních. Aha. A je pravda, že některá ta laserová ošetření jsou velice rychlá. To jsou, tak krásný, za prvý, za druhý akné, růžovka, tetování. To jsou, ty lasery pracují rychlostí nano nebo pikosekundy. Hmm. Takže si dovedete představit, jak to je rychlý, ne? Piko. Znáte rychlost světla. Jo, hezky, dobře vy. Já mám průmyslovku. Ježiš, tak to je hezký. Tak počkejte, musíte říct našim posluchačům, že piko je fakt rychlý. To je jako hodně rychlý, 10 na minus 12. Přesně tak, takže vy, když přijdete k nám a já vám řeknu, bude to hrozně rychlý za ty peníze, protože to bude 10 na minus 12 sekundy nebo čeho, tak každý vždycky jako, a pak říkám, to bylo tak rychlý, já říkám, no jo. Ale proto jsou ty lasery tak účinný. Jo. A to je úplně největší machrovinka, ten Pico laser, ten je vlastně úplně vlastně fantastický. Jediný v České republice. Odstraníme jim tetování, odstraníme jim nechtové plísně a právě třeba je fantastický na akné, na pigmentace a na všechno. Takže opravdu ta ošetření dneska jsou díky těmto technologiím novým hodně rychlá. Když jsme začínali kdysi před těmi lety s biostimulačními lasery, tak to bylo prostě x desítek ošetření po 30 minutách, abychom něčeho vůbec dosáhli, tak to už dneska, tyjo, tak se všechno zrychluje, no. Hmm. Ale to není škoda, že jo. No, napadá mě, a ono to s tím zase souvisí, i s tím zrychlováním, teď je velký téma ve společnosti umělá inteligence. No. Řekl bych, se to spíš dotýká asi hodně marketingu teďka, obchodu nějakého, ale přece jenom i v tom lékařství nebo farmacii, tam je obrovský prostor, ne, pro práci jakoby toho chytrýho stroje. Jak vy to vidíte? Jako, že by se nahradil lidský faktor strojem? No, tak jako to už se stalo tolikrát, ne, u nás ne, prostě u nás to nepůjde. Ne. Věříte, to že to přes nepůjde? Mojí mrtvolu. Jako by tomu nevěříte, ale jako prostor tam proto není, jako že by ten stroj nedokázal vyhodnotit, jestli to znamínko prostě. Jo, já pak jo, přijdu... takový přístroj máme, že vyhodnotí, jestli to znamínko je špatný nebo ne, to jako máme, ale furt musíte mít toho šikovného doktora, který to zkontroluje, vyřízne. A ještě to pošle na tu histologii, že? Mm-hmm. Takže to jako ten přístroj za vás neudělá. Že? No a tak co vy víte za 5 let? No to je jasný. No. Třeba ale... po ulici, že je znamínko, hele, automat. Pink, no třeba bude samomizící tetování. Jo, přesně, takhle mi to tam tetování. Jako udělá vyšetření, no. Zaplatím a jdu. No ale takový ty krásný mazlící rituály, jo, tak to by prostě asi lidskou ruku nenahradil. Oni jsou jako různí, už jsem i viděla. Třeba teďko na kongresu v Dubaji minulý rok jsem viděla, bylo dobrý, takový lehátko. A to bylo jako přístroj na epilaci, jo? Že prostě to epilovalo, že vám to prostě naskenovalo břicho. Vy jste třeba řekl, mám chlupatý břicho, že nechci mít chlupatý. A ten přístroj se vás naskenoval, vy jste tam ležel, ale musí to mít taky obsluhu, že jo? Ona to jenom zmáčkla, ta obsluha. On si to lokalizovalo, ty chlupy na břiše, a pak už to jenom jezdilo a samo to dělalo. A potom, když to bylo hotové, tak vlastně vy jste jenom jako terapeut toho člověka stáhl z toho lůžka, vypnul to, namazal a šli. No, ale už tam vlastně není potřeba potom ta odbornost toho terapeuta. Vlastně, no, je to jenom nějaká obsluha stroje. Právě, to si člověk myslí. Jenomže, když se něco dělá na lidském těle, tak tam opravdu nemůžete dát nastavení jako na každýho. Jo. Tam musíte opravdu pracovat hlavou a rukama, no, ještě navíc. A nastavit to. Protože i když si to samo nastaví džauly, nastaví si to výkon, prostě cokoliv, tak vy musíte toho přemýšlet, protože ten přístroj to může udělat špatně, protože pod tím bude třeba světlejší pokožka, než má někdo jiný a popálí ho. Že? No. Jako já tomu taky ještě plně nedůvěřuju. No, ale vůbec. Si, a v marketingu taky ne. Pořád se snažím všechno si dělat se svými kolegy sama. No. Jo, ale jako já si zase říkám, jestli není lepší jako úplně proti tomu nebrojit, ale jenom to v tom hledat to zase tu rovnováhu. Jo? Jako, tak OK, tohle já budu využívat. Mm-hmm. Třeba, nevím, ChatGPT, asi nejznámější aplikace, napsání textů a tak dále. Ale nenechám to jako dělat tu práci za mě na 100%. Já, no to jasně, to oni nechce. No, to bych asi... To člověk asi musí potom strašně jako zakrnit mozkově. No jednoznačně. Že jo? Já jsem tam měl Mariana Jelínka a on že jo, říká často na svých přednáškách, běžte před 100 lety mezi lidi nebo za nějakým investorem, že uděláte síť fit center. Sám vysměje, že jo? Protože lidi prostě fyzicky makali. No jasně. No ale co dneska děláme? My už předáváme i tu mentální aktivitu, jo, namáhání toho mozku, kreativitu, předáváme strojům. No jasně. Co bude za 50 let? Budeme tady mít nějaký jako mentální jako centra, kam budeme chodit cvičit mozek, aby nám nezakrnělo? Čipy budou v hlavě.
No, pač na cvičení, takhle, cvičení už taky nepotřebujeme do fitka, že my máme ten přístroj pěkný, to už přilepíte ty elektrody si krásně, ty placky jo, takový, to je tohleto, a ono jo, to rozpustí tuka, ještě to jako aktivuje svaly, takže to už taky nepotřebujeme. A není to nuda potom, jakože tam jenom stojím a ono se to nuda? Jako maká za mě. No, ne, vy nuda. Si u toho vyřídíte s umělou inteligencí spoustu textů. Si můžu povídat s chatem GPT. Přesně tak, můžete si. A u toho, jak posloval, to říkáte, MG? Chat GPT. Jo, ježišmarja, tak to vůbec neznám. Taková ještě nepřišlo. Ne, tak nechci to. Odkaz, ale... Ne, neposílejte, já to jasně nechci s nikým chatovat. Toho se leknete, jako no. Je to si pak... s váma jako samo chatuje, jo? No, je to chytrý. Nechci, doufám, že diváci si neřeknou, že teďko vypadám jako nějak nech se tomu říct, nevzdělaně, ale... Ne, to asi nechci, spíš jako, že prostě to nepotřebujete. Nepotřebuju a nechci to ani. Já si chci prostě povídat s lidma. Jo. Já mám hrozně ráda povídání si face to face. Takový téma na závěr pro mě, kam teďka směřujete z Petra Klinik? Je to pro vás furt taková ta vášeň, nebo tam máte nějaký, jako jak jste říkal, začátku musí mít ten cíl a směr, nebo to jenom děláte tak, jak to cítíte prostě? Je to vášeň, to hrozně vášeň, je to strašně něco, co mě baví, je to mimino moje, který se hýčkám, vůbec nevím, jestli ho budu mít někomu předat, protože moje děti, moji tři synové nevypadají, že by se pomamili, ale prostě nikdy nevíte. Nikdy neříkej nikdy. Nikdy neříkej nikdy. Ale je to krásný, každý den se strašně do práce těším na tu rodinu, co tam mám, těch mých holek, těch kolegů v marketingu a na ty moje klienty, protože je to prostě, je to srdcová záležitost. Jak je pro vás náročné udržet tu rovnováhu mezi tím osobním životem, tou prací? Jo, to je zase případ některých podnikatelů, že je ta vášeň v práci natolik pohltí, že vlastně tomu obětují úplně všechno. Ne, uvědomujete si tohle? Uvědomuju si to. A samozřejmě se to snažím co nejvíc skloubit a přizpůsobit. A protože syny už mám poměrně veliký, jsou dospělí, kromě jednoho, tak tomu nejvíc přizpůsobuju ten čas, tomu nejmenšímu 14-letýmu. A i ten program například o dovolených nebo o víkendech, o těch volných chvílích, prostě to je. A ta rodina je pro mě prostě víceméně na prvním místě, protože ta rodina je jakoby všechno. A mám jí strašně ráda a jsem taková kvočina, která se furt stará, vaří a prostě ráno dělá ty krupicový kaše. V 5 ráno stáváme, my stáváme hrozně brzo i děti. A ty krupicový kaše s těma borůvkama a lentilkama ještě. To se mi každý vždycky směje, že to mám na Instagramu. A to mě prostě strašně baví a prostě být blízko svých rodičů, to je prostě krásný. No. Je nějaká kniha, která vás v životě ovlivnila? Ne. Ne, protože jsem knihy, čtu hodně odborné knihy. Hlavně teda teď studuju 3. rokem první lékařskou fakultu, obor psychologie, psychopatologie, takže čtu samý odborné knihy. A takže bych neřekla asi, že bych možná Honzíkova cesta a děti z Bullerbynu, když se teďko vzpomínám. Ne, ale Neználka jsem měla ráda. Jo, to jsem četla několikrát. Ale jako teď už jako v tomhle věku skutečně čtu málo, ale hodně se mi líbí třeba od Janičky Paulový kniha, Jak se běží do kopce. A pak vlastně opravdu čtu spíš ty odbornosti, no, takový ty odborné věci. Co vás vede ke studiu psychologie? Tak protože to byl vždycky můj sen vlastně studovat lékařskou fakultu a ta psychologie je u nás v té estetice strašně moc potřeba, tak jak jsme to vlastně teď rozebírali celou tu dobu, protože tam nemáte jenom vlastně klienty, kteří chtějí být hezcí, ale máte tam i děti, které se sebe poškozují a my pak brousíme ty jizvy vlastně tím laserem. I vlastně mačkání beděru, když to tak řeknu, nebo akné, je v některých případech už sebe poškozování, když už to opravdu je velmi brutální, jo? Že opravdu ten člověk. Takže i tyhle ty věci a právě proto studuji tento obor, protože mě zajímá, dělám vlastně výzkum na to, co vlastně přivádí lidi do těch estetických zařízení. Proč se nejsou schopni srovnat s tím, jací jsou? Přijmout sebe sama? To ani ne, ale právě co je tam přivádí? Vlastně ten důvod, abychom potom, až si budeme o tom povídat, až ten výzkum bude uzavřený, mohli říct. Tak my jsme si mysleli, že to je, někdo se chce líbit, někoho přivede ta třetí osoba a někdo prostě potřebuje zhubnout, ale třeba je to úplně něco jiného. Co je to jejich proč vlastně? No, co je to jejich proč? Ale spousta lidí chce dneska o sebe pečovat. Jo, spousta lidí si chce opravdu, tak jak vlastně vy jste říkal, že se všechno zrychluje, tak si chcete lehnout, chcete si zajít třeba na masáž, anebo na něco teda intenzivnějšího, to, co třeba děláme my, že už je to potom vidět i třeba na stavu té kůže a tak. Takže vlastně spousta lidí si chce dopřát něco šolichacího, něco, kdy se o něj ten druhý stará.
něco, kdy se cítí prostě opečovávaný a tak. Protože i tohle bohužel dneska chybí v té společnosti a v těch partnerských vztazích. Žijeme blahobytu, že jo? Prostě žijeme si blahobytu. To dneska dovolit. Já často říkám v podcastu, nemám rád takový ty extrémy, ve smyslu extrémní názory, jako že jenom tohle je dobře, tohle je špatně, ano. Ale furt tom hledat jakoby ten balanc, co mi dělá dobře. Jo. Přesně tak. Nepodlehnout tomu té možnosti blahobytu, jo, a naopak zase prostě se tím nenechá úplně ukolíbat. Bolí. No přesně, je to tak. Je to o tom, dělejte všechno tak, aby vám to dělalo dobře. A hlavně buďte pokorní. Jo, jo. No úplně poslední otázka, pokud byste mohla dát svému mladšímu já nějakou radu. Řekla byste mu něco? Svému mladšímu já? Vůbec bych asi nic neměnila, protože tak to mělo být, jak to bylo. Bylo to hrozně hezký, strašně ráda na to vzpomínám. A ta cesta byla opravdu vyšlapaná od nuly, od ničeho. A na to jsem hrozně moc pyšná. A strašně moc děkuju za všechny lidi, které jsem na té cestě potkala. A i když některé ty osudy neskončily hezky nebo nebyly dobré, tak prostě i za to děkuju, protože mě to dalo strašně moc. Někteří lidi chodí do našeho života, aby nás jenom něco naučili. Přesně tak. Všichni tam chodí, aby nás něco naučili a někteří z něj rychle odejdou, aby když nás na něco upozornili. Přesně tak. A když se nenaučíme, jak se vrátí. Ano. Super, Petro, já vám moc děkuju za krásný rozhovor. Přeju, ať do Petra Klinik zavítá pořád stejné množství spokojených zákazníků a zákaznic a třeba někdy příště v podcastu Myšlením na vrchol. Lukáši, moc děkuju, bylo to fantastický a vám všem přeju, ať váš život prožíváte tak, jak chcete a hlavně, jak to cítíte na tom srdci.